Dobrý den. V předchozích sezonách trápila favority, nyní se Mladá Boleslav krčí na posledním místě extraligové tabulky. Pruslaři řešili výkonnostní problémy změnou trenéra, když Jiřího Kalouse nahradil Richard Král. Může Mladá Boleslav přebrat štafetu nejhoršího týmu základní části od Kladna? A co čeká Richarda Krále? Vítejte u dalšího dílu Hockey Focus podcastu, jehož hosty jsou hokejový expert ČT Sport Milan Antoš. Dobrý den, zdravím všechny. Bývalý hráč a sportovní manažer Jaromír Látal. Dobrý den. A také Petr Musil z webu ČTSport.cz. Dobrý den, ahoj. A od mikrofonu zdraví Tomáš Randa. Začněme od toho nejaktuálnějšího. Bruslaře před reprezentační přestávkou převzal Richard Král. Středočeši nicméně zažívají nejhorší vstup do sezony za jejich extraligovou působnost. Král podle svých slov nabídku Boleslavi nějaký čas zvažoval. Jardo, jak těžká je teď jeho pozice? Tak on se opravdu dostal do těžké pozice, nicméně on samozřejmě tu nabídku zvažoval, ale je to pořád extraliga. Si myslím, že každý trenér, který dostane nabídku z extraligy, by měl přijmout. Boleslav se nám trošku dostala, řekl bych, z důvodu toho, že prohráli 4-5 zápasů o gol. Jo. To je hrozně zná v té tabulce. Nicméně ta změna na trenérském postu byla, přejeme Královi, aby to dostal vejš, ale bude to mít hrozně těžké. No, já možná doplním ještě, že vlastně oni mají, když se podíváme na ty vítězní zápasy, to, co říkal Jarda, tak když se podíváme na ty vítězní zápasy, tak oni mají 4. Kladno má 3 jenom, jo. Vítkovice mají 4. Ani těch gólů, který dali, tak vlastně mají 41 gólů, který dali, což jsou z Olomoucí. Jo. Olomouc je nad nima, takže ono je to takový, že vypadali teda úplně strašně, ale pořád je tam jako šance, bude to na dostřel s tím, s tou sezónou něco udělat a ještě možná poskočit nahoru, ale bude záležet opravdu na tom, jak začnou pracovat. No. Já si k tomu myslím, že samozřejmě já jsem viděl pár zápasů, oni dobře brusli, ale mě tam chybí taková, řekl bych, větší zarputilost u celého týmu, tak je otázka, jestli trenéři je přesvědčí k tomu, že potřebují vyhrát ty zápasy o gol, jo, nakopnout to, ale já jsem trošku skeptický v tom, takže uvidíme. Já jen ještě k tomu postavení v tabulce, já jsem se schválně díval na předchozí sezóny, jak vypadala tabulka po 20. kole. No a před 2 lety měl tady Zlín jenom 8 bodů, to už vypadalo opravdu, že už je skoro předurčený k tomu boji o záchranu. Kladno mělo 15 a Litvínov 22, tak to byla jako specifická sezona, ale ta loňská mělo Kladno po 20. kole 20 bodů a Litvínov o bod víc a Motor České Budějovice o 2. Takže to bylo vyrovnané a teď si myslím, že co Mladou Boleslav ještě může, a teď nechci říct, ne rozhodně uklidnit, ale ještě je tam prostě v pohodě ta naděje v tom, že mají 15 bodů Vítkovice a Kladno 17, že to je prostě pořád nadostřel, že i když oproti minulé sezóně ten poslední tým tabulky má o 5 bodů míň, tak zkrátka je pořád nadostřel těm ostatním týmům a pořád se s tím něco dá dělat. Takže ono to zní i z toho klubu, různých rozhovorů, že prostě tam se snaží být hlavně klidní a nějakým způsobem nepanikařit a ono je to asi daný i tím pohledem na tu tabulku, že ještě opravdu to není úplně kritický, ale je to opravdu velký varovný prst. Já si k tomu myslím to, že ty Vítkovice bohužel jako mají velký zápřah, jo, hrají tu Ligu mistrů a oni jak to přestanou hrát, protože mají ten kádr stejný, oni nerozšířili moc kádr, takže by měli jít nahoru. Jo. Takže já osobně, ono to vypadá, že mají pár bodů jako k dohnání těch mužstev před sebou, ale ono 5-6 bodů dohnat, se řekne 2 zápasy, ale ono to tak není. Jo. To, protože ty ostatní taky vyhrávají. Já v tom mužstvu ten potenciál, já nechci být opravdu skeptický, moc ho tam nevidím. Aby jsme tady tu první část jako nějak jako zakončili trochu statisticky, tak oni mají odehraných 20 zápasů a ty dvě mužstva nad nimi mají jenom 18. Jo. To je to, co Jarda říká, jo. Že najednou oni můžou v těch dvou zápasech skočit říkám o 6 bodů, ale kdyby skočili o 4, tak to už může být jako velký rozdíl, jo, s kterým budou mít problémy. Navážu Nardu, který přeci jen tu Boleslav jako docela zná, ale
Mně tam prostě chybí, a bavili jsme se o tom už jednou, nevím, jestli s vámi nebo s někým jiným, mně tam prostě chybí jako hráč, jako byl třeba Richard Král nebo Pepa Beránek, nebo typově hráč, který jako to tam odehraje ty přesilovky a nějak to jako zorganizuje a povede to mužstvo. Ten tam prostě vůbec není, jo. Ten Aaltonen, nevím, jestli je prostě typově hráč, který dokáže tu sezónu jako zvládnout tak, že by to všechno jako zařídil. Jo. Tím nechci říct jako v tom klubu, ale spíš jako přesilovky, oslabení, aby byl takový jako vyrovnaný. Podle mě tam tady v tom má pravdu, že ten kádr, jako tomu tam chybí nějaký takovýhle jako styl nebo takovýhle hráč, který umí jak dopředu, tak zpátky a ještě jako lídr. A to tam prostě není. To s tím souhlasím. Jestli bych na to mohl, Milane, navázat, jako řekl jsi to jednoznačně. Za mě tam byl Vejba s Brožákem, jo, kteří to vzali. Pak následně tam byl Lenz s Zikou, jo. Pak si tam měl Kousala s Najmanem. A já tam dneska, když jsme se dostali k tomu Finovi, k tomu Aaltonenovi, jo, jako dobrý, on má góly v přesilovkách, všechno. Ale pro ten tým, jako on je minus 11 nebo minus 12, to je jako... Já bych takového hráče, 38-letýho, vůbec nevzal do týmu. Jo, jako bohužel, sorry, to není vůbec pro ten tým, to nemá kontinuitu, návaznost. Ten si přijde odehrát sezonu a udělá body. Samozřejmě je to výborný hráč, ale ten přínos pro ten tým, pro ten klub je za mě nula. Jo, přesně tak, Aaltonen má minus 11 a vlastně Matti Järvinen, který s ním hraje ve formaci, tak má minus 12. Potom vlastně další Švéd Rodin má zatím jako minus 2, ale oni hrají spolu ve formaci a bylo to vidět, jsem se díval na zápas s Litvinovem a někdy ten backchecking nebo ta práce dozadu úplně není 100%, no, takže možná z toho plynou tady ta špatná čísla v té účasti na ledě, i když to samozřejmě není vždycky jenom tu individuální chybu někdo může udělat a najednou máte mínusko v té statistice, ale je to tam vidět, že ten návrat jako dozadu mnohdy není úplně 100%, ale jinak jako samozřejmě technicky je na tom Aaltonen skvělý a to se potom se k tomu asi dostaneme i v přesilovkách, ale v té hře 5-5 celkově ta skandinávská nebo severská řada celkem zaostává. Náhodně tam zůstal 11krát, když dostali gól. Ne, tak někdy to může být ta chyba jako do bránců, že jo, někdy může být, ale samozřejmě ten backchecking je tam fakt jako nic moc, no. Je to otázka těch trenérů, musí ho přesvědčit, a když ho nepřesvědčí, tak já teda osobně, jako když jsem byl manažer, tak takovýho hráče, já bych si tam vzal na pohovor a dostal by nůž na krk, jako to nejde, prostě tam se hraje hodně o setrvání bolky v extralize a tak ne, že si půjdu zahrát. Dobrý, je to fakt technický hráč, přesilovky super, ale pro ten tým ne. Pojďme ještě trochu k té trenérské otázce, protože na jedné straně tady máme Richarda Krále, pro kterého je to něco nového. V Pardubicích přece jen byl v posledních týdnech, měsících zvyklý na jinou pozici. A na druhé straně je tady odvolání Jiřího Kalouse. U něhož jde prakticky o druhé nepříliš povedené angažmá v extralize po návratu z KHL a následném návratu k trénování. Jenom připomenu, že v Kometě vydržel sezonu, která dopadla vyřazením v předkole a nyní po sezóně a půl skončil v Mladé Boleslavi. Milane, jak vnímáš Kalousovo trenérské renomé, co se týče extraligy? No, nešťastně, no. Já bych mu teda přál, aby byl úspěšnější, ale vypadá to, že ty štace, které měl, tak opravdu dopadly velmi špatně. A asi se bude muset zamyslet nad tím, co a jak dělá, protože tomu asi úplně renomé nezvedá. Tady ty jako sezóny, kdy ten trenér není úplně úspěšný a za zády teďka má další trenéry, který chtějí trénovat, který se do toho chtějí natlačit a nebudeme si namlouvat po nějaký dlouhý době, kdy byla strašně malá obměna trenérů v extralize, tak teďka jako přišla ta nová jako generace tady těch, nechci říct ročníku 70, jo, ale tak se zpívá v té písničce, jo, ale prostě přichází noví trenéři a ty noví trenéři prostě to dělají trochu jinak, rostou hrozně rychle, dostávají velké příležitosti,
A myslím, že na každý to mužstvo teďka jako čekají trenéři, kteří dostudovali Ačka, chtějí se trenérsky prosadit. A pro Jirku Kaluse to může být jako velký problém, jo? Protože třeba už tu šanci nedostane. On u toho nároďáku jako asistent dobrý, ale jako hlavní trenér nevím, jestli další týmy po něm sahnou a dají mu tu příležitost. Jo? Takže já teda vždycky tvrdím, že by měl být ten trenérský štáb trochu vyrovnaný, a to i tím, že tam třeba máte jako trenéra, který je jako starší, který je klidnější tím názorově, a pak tam máte mladý kluky, který jsou. A teďka se to trošku jako zvrhlo spíš do toho, že jsou jako hodně kluci, který skončili s hokejem třeba a po dvou letech někde u dorostu nebo u juniorky skočili a už dělají Ačko. Takže to si myslím, že pro Jirku je strašně složitý, protože teďka je tam hrozně moc vlčáků, který čekají na to místo, a jemu se to dvakrát nepovedlo, a může to být velká, pro něj velký mínus do toho výběru, který by si třeba některý manažeři, když budou o tom přemýšlet, tak to může být velký mínus pro ně. No, to jsem se právě chtěl jsem to nadhodit, tak nějak se i zeptat, jestli vlastně taky nevnímáte teď Jirku Kaluse trochu jako spíš už asistenta než toho hlavního trenéra, nebo měl prostě lepší štace, když byl jako asistent jednak u reprezentace, pak v Magnitogorsku Josef Jandač si ho pochvaloval, teď vlastně Radim Rulík si ho vzal od dvacítky do reprezentačního A týmu a taky si pochvaloval, že vlastně v tom realizačním týmu přináší do toho to, že studuje ty soupeře a přináší tady ty informace trenérům. Ale jako hlavní trenér, jak už si to zmiňoval, Milane, prostě teď dvakrát to nebylo ideální v extralize, a tak mám takový pocit, jestli prostě i ti potom další manažeři si neřeknou, no, tak teď je to spíš jako takový asistent, nebo tam tu práci odvádí správně, ale na pozici hlavního trenéra to není úplně ideální. Jestli bych mohl, já Jirku Kalouse znám ještě, vlastně když jsem byl sportovní manažer na Slavii v roce 97 nebo 8, minulého století teda. A Jirka opravdu, to řekl Petře dobře, on je za mě výborný asistent, výborně čte hru jak svých hráčů, tak soupeře. A k tomu, aby byl hlavní kauč, mě tam něco chybí. Jo, jako něco mi tam chybí, a souhlasím s Milanem, že prostě dneska dorůstá generace za mě výborných trenérů. Tady pořád se říká, že nejsou trenéři. Trenéři tady jsou, jo. Když vemu Honza Tomajko, výborný kauč. Tomáš Martinec, výborný kauč. To jsou kluci, kteří jsou nedocenění. Jo? A trenéru je tady fakt dost dobrých trenérů, protože se školejí všechno. Jo? To vždycky, když tu nějaké ty příspěvky tady nějakých rádoby odborníků, tak vždycky je mi z toho zle. Trenéři jsou, a je dobře, že roste tahle ta mladá generace. Jo? Chtějí trénovat, učej se, takže když se vrátím k tomu Jirkovi, bude to mi opravdu těžké jako hlavní kauč někde zehnat práci. Já doplním Patera, je tam, který začal, jo. Je tam fakt jako přehršle tady těch kluků, který hráli, skončili a teď jako se vrhli na trénování, dostávají příležitosti. Patrik Augusta, který dělá teďka dvacítku, jo. Další trenér, který to... Viděl jsem teďka dvakrát Přerov, který dělá Svoboda, který trénoval ve Zlíně, jo. Taky trenér, který podle mě prostě má na extraligu. Jo. A to jsou všechno trenéři, který jako budou chtít trénovat, jo. Pepa Jandeš si zatím dává volno, takže ten zatím ne, ale další trenér, který může dostat jako příležitost někde, jo, po kterém někdo může sáhnout. A právě proto to Jirka Kalous bude mít strašně složitý. Jo. Strašně složitý se dostat jako hlavní trenér někam, a spíš bych ho fakt jako šacoval, že se spojí s nějakým trenérem, který půjde někam jako hlavní, a jeho si veme jako asistenta k sobě. Ale popravdě mě to dává větší smysl. Ve chvíli, kdy se to dvakrát nepovede a chceš trénovat, chceš to dělat, tak je lepší prostě jít s někým, s kým se znáš a víš, že vám to klape spolu, a on převezme tu roli toho hlavního, a ty seš ten asistent, jo, který mu to připraví. Nejsi sice tak vidět, to je pravda, ale tu práci odvádíš úplně stejnou, protože vždycky je to o té domluvě těch trenérů, co kdo dělá, jak a proč. Jo. Já ještě zmíním Ladislava Čiáka například. Taky výborné. Pojďme se podívat na kádr Mladé Boleslavy, protože ten doznal určitých změn před sezonou. Odešli ať už třeba střelec David Šťastný nebo obránce Alex Lintuniemi. Petře, podařilo se podle tebe Mladé Boleslavy tyto odchody nějakým způsobem nahradit?
No tak teď se podle toho postavení v tabulce zdá, že asi ne. No. David Šťastný je opravdu, nebo je považován za střelce. Samozřejmě ty poslední sezóny mu úplně nevyšly, jak ta sezóna, myslím, 2022-2021, jestli se nepletu, nebo 2021-2022, nevím, ale dal tam celkově 29 gólů v sezóně, tak tam bylo vidět, že opravdu tu mladou Boleslav táhne a po dlouhé době měla Mladá Boleslav vyloženě takovýto hráče, že si člověk řekne, že to je střelec. A teď zmiňovali jsme třeba i Altonena, on je výborný na puku, ale je to právě spíš hráč, který jako připravuje ty šance a teď jako záleží pro koho. No. Takže Mladé Boleslavi nevidím úplně střelce. Mohli být třeba Pavol Skalický, který se vrátil z Finska, ale to nevím, přišel úplně jiný hráč, než odcházel z Mladé Boleslavi na sever. Takže tady určitě oslabení je stejně jako Alex Lintuniemi, ten byl skvělý, ale nejenom jako dopředu, ale i dozadu. A ofenzivních třeba obránců tam jako pár je tam Filip Pirochta, který přišel, je tam i ten vlastně Zach Osborne se jeví tak, že chce hrát hodně dopředu. Ale paradoxně mi teď přijde, že takový ten důraz před brankou nebo ti důrazní obránci, nevím, jako by neodváděli tu práci úplně dobře a celkově, když si člověk řekne, že vlastně Mladá Boleslav doplňovala ten kádr, tak když bychom se podělali na to jméno třeba Altonena, tak si řekne, jo, tak je to dobrá náhrada, ale teď se to ukazuje, že tím, jak se ten tým prezentuje, že to prostě úplně ideální není. No. Já si můžu, já to tam pak znám dobře, jsem tam byl skoro 4 roky. Já prostě ten Lintuniemi za mě, to byl kaskadér back, minus 23. Já bych si takovýho beka nevzal jako manažer, jo, to říkám zcela otevřeně. A... No. Jada nám bohužel teďkon vypadl, ale věřím, že se zase brzo vrátí a tak, bude pokračovat. Tak já, on si bude pamatovat, co říkal, ale já zatím budu teda povídat. Už vám máme ale zpátky, takže možná... Vypadá vše zpátky, tak do jiného. Kaskadéra Lintuniemi, jo? Jo, to je kaskadér, teda byl, nebo je... Jo, jako já jsem vždycky, když jsem stavil mužstvo, tak jsem ho stavil odzadu, jo, abych tam měl důrazný beky, vysoký, kteří budou hrát na 0-0. Jo. To si myslím, že Boleslavi v téhle chvíli taky chybí. Jo. Teď vzali Gevizeho, to je podle mě jako dobrý defenzivní obránce, ale tu obranu, tam potřebují dva beky opravdu, kteří budou poctiví, odeberou soupeři puk, hned to přihrají. Jo. Protože to je ukázka potom, těch obdržených branek. Samozřejmě ti golmani to mají těžký, Novotný je na 90%, což je taky málo, měl by mít 92-93 ten golman, ale nicméně je to hrou celého mužstva. Jo? No a v tom útoku Pavol Skalický, když přišel, my jsme ho dělali ze Slovanu, tak ten měl fakt sezonu famózní. Bohužel teď se hledá, ale to přišel opravdu jiný a po něm chce někdo něco jiného. To byl hráč, který brousil prkna, měl pokoru, jo, a teď mu to zřejmě nesedí, jo, takže u něho je to problém, ale celý ta skladba toho mužstva, podle mě, už je z loňské sezony, že je tam něco špatně. To mužstvo nemá žádnou kontinuitu. To je jako kdyby to někdo skládal v Německu, kde přijde dalších 7-8 cizinců a to je v českém hokeji nejde, sorry, jako. No, v tom posledním kole hráli v prvním útoku Slováci s Forstem, druhý útok byl prostě skandinávský, že jo. To samý tam prostě jsou zahraniční beci. Já jsem si vždycky měl Boleslav za mužstvo, nebo tak na mě působili a prezentovali se tak, jo. Výborných bruslařů a taková ta střední generace, jo, spíš hráčů, kteří jsou mladší a dostávají v takovém tom mužstvu, který není tak slabný a není tak jako na očích, tak dostávají obrovskou příležitost hrát třeba 2-3 roky, někdy 4 a oni se tam ohrajou a pak třeba jdou do, když se to chytne, je to v pořádku, jak jdou do těch špičkových týmů, jo. A teď mi to tam jako úplně jako připadá jak nějaký zahraniční štace na dovolenou, jako. Ale dojedeme se zahrát do Boleslavy, dostaneme nějaký prachy a máme to kousek od Prahy, jako. Tak to na mě působí, no. To, což není úplně dobrý, jako. Co si budeme namlouvat? Já fakt jako mně přijde Boleslav mezi Prahou a Libercem dojezdově super, co si budeme namlouvat. Je to město, které je moc hezký, tam jako je kam jít, není to úplně jako město, kde by si žít nechtěl. A
Další věc je zimák malej, kde máš hned za sebou diváky, který ti fandějí, je tam nějaká jako návštěvnost. Tak bych spíš řekl, že opravdu by to mužstvo jako takový, ta organizace jako celek by se měla spíš snažit hledat ty hráče, kteří jsou pro ně zajímaví, jsou v té střední věkové hranici a prostě hrát dobře, nutit je k tomu tréninku a být takový jako důsledný tady v tom. A to mi teďka nepřijde. No. Já si bych to mohl doplnit vždycky, jak jsi to říkal. Byl tam Hika Lenz, kteří odešli, Najman Kousal, kteří odešli. A ještě u té Bolky mě to hrozně mrzí, protože Boleslav dělá v poslední době, v posledních sezónách výborně mládež. Opravdu jsou na špičkové úrovni. Ale ty tam teď nemůžeš dát toho mladého hráče, protože seš tam, kde seš. Jo? A přesně souhlasím, Milane, s tebou. Tak já jsem si projel ten věkový průměr a vždycky je potřeba mít tu silnou takovou střední generaci 26 až 29. Jo? A to oni tam nemají ty lídry a nemají to silné mužstvo, ten kádr, nemají tu kostru tohohle mužstva v tomhle věku. No, co se týče těch cizinců, tak mají jich 8 v kádru a my jsme se o tom bavili už na nějakým předchozím podcastu, myslím na začátku sezóny, že nejvíc mají, myslím, Vítkovice a Třinec, okolo 11-12 cizinců. Takže Mladá Boleslav je taky jako v tomhle čísle výš. A já si myslím, že v minulých sezónách taky měli jako dost cizinců, nevím teď už přesně to číslo, jako že bych porovnával, jestli to bylo podobně, ale podařilo se jim spíš nějaký hráče posunout. Já nevím, Kelemena, Slovák, taky cizinec, ale pak se dostal do NHL, právě ten Skalický při tom prvním působení. Ale teď bohužel prostě ani ti cizinci nepředvádí úplně to, za co vlastně jako jsou placení, nebo měli by tam být od bodu a nepomáhají právě tomu zbytku toho týmu, třeba těm českým klukům, aby to vzali jako na sebe, no, nějak jako výrazně. Nebo Lantoši a Altonen jsou v čele bodování, ale nejsou to úplně takové osobnosti, jako když si prostě vzpomenu na toho Kelemena. No, spolu. A co týče těch mladých, tak třeba v Mladé Boleslavi teď je vlastně škoda, že v poslední době tam byli nadějní mladíci jako Gabriel Šturc a David Moravec, ale zvolili prostě Zámoří, no, aby tam třeba mohli ještě nějakým způsobem růst. Já ještě bych doplnil tady ty cizinci, jako já jsem dlouhodobě proto, a když jsem skládal tým, tak jsem měl 2-3, jo, a já tady, když mi někdo řekne, že přijde Fin z druhé ligy, tak on v tom Finsku v té druhé lize by dostával 15-2000 euro a přijde sem a dostane 5-6 tisíc euro. Tak já jsem vždycky celý říčnej, jo, a každý říká proti cizincům. Ne, jako my, když jsme byli v zahraničí, jak jsme byli jako hráči 2 cizinci a museli jsme být na špici. Jo, a já nechápu, proč tady někdo se tím nezabývá, aby cizinec hrál na 3., 4. léně. To je normálně opravdu výsměch. Samozřejmě ti naši mladí hráči na to musí mít. Nejde o to, aby jsme jenom řekli, hrajte mladí, ale musí na to mít. Ale některý ten hráč potřebuje dozrát 2-3 sezony. Tak to je. No. A jsme u toho, když se bavíme o těch penězích, jo, tak jsme u toho, proč prostě sem tady ty jako druhořadí hráči jdou. Já, co začínám mít jako signály, tak ta česká extraliga je pomalu dražší, jak švýcarská. Jako. Dostávají daleko víc peněz. Jako. Pro mě je to úplně nepochopitelný. A to jsou jako momenty, které mě jako překvapují celkově. Ty mužstva někde na to musí vzít peníze a pak prostě ty peníze jako vyhazují za hráči, který jako nemají smysl. A to vůbec nemluvím o tom, když si spočítáte, kolik jako trenérů a různých věcí se kolem toho a mužstva točí, tak zjistíte, že tam třeba máte 12-14 lidí, jako, který se jako živí na tom týmu. Jo. To se dostáváme jako do částek, které pro mě jsou úplně neuvěřitelné. A podle mě to, ta výtěžnost těch lidí, kteří jsou kolem hokeje, je nula. Jako. A vy utrácíte peníze těch majitelů a toho, co tak za úplně jako nesmysly. A pak jako všichni křičí, že extraliga je drahá. No, je drahá, protože si ji draho udělali, protože prostě tam jsou jako nerozvážné rozhodnutí o hráčích, kteří třeba mě nedávají smysl. Jo. Hele, já jsem velký kritik toho, ale já to těm klukům jakoby přeju. Jo. Já nejsem ten, který by jako říkal, tady vůbec je, ale přeci, když se logicky zamyslím a chci dělat nějaký tým, tak přeci na to mám nějaký obnos peněz a snažím se z těch peněz jako dostat ty nejlepší hráče, tak přeci nedám to prostě za průměrného Slováka, Fina nebo něco jenom proto, že tady nenajdu hráče nebo že prostě jsem línej zvednout zadek a oběci
týmy a říct, hele, líbí se mi tady v Prostějově tenhle a zkusíme si něco vytěžit. Jo? Rozumíte mi, jo? Že jako mně to přijde, přestože dneska mají všichni ty videa, kde prostě můžou sestřílet hráče, jak hraje, tak prostě nikdy to není z videa takový, jako když tam seš a prostě ho sleduješ, víš, jaké je. A pak prostě to o tom hledání toho typově toho hráče. A to mi tady jaká chybí a fakt jako utrácíme peníze, co říkal Daláta, ale utrácíme peníze za fakt jako průměrný hráče, kteří jsou na třetí, čtvrtých formacích úplně jako k ničemu. A připomenu, kdysi, ono to už hrozně dlouho, jo, v německý nejvyšší soutěži hrál Essen, kde se v jednu chvíli objevilo 8 Čechů a byli poslední. Trénoval tom dokonce snad i Čech tenkrát. A po sezóně to úplně, ještě v té sezóně všechny vyházeli, protože byli poslední, byli hrozný. Úplně to změnili, pak ten Essen jsem dokonce zkrachoval. Ale to je prostě o tom, jako je to o tom vytěžit z těch cizinců co nejvíc v tu chvíli, aby byli slavní všechno, dát jim ty peníze, ale taky musí na druhou stranu ukázat, že opravdu nejlepší jsou. Jardo, ty už si to naznačil a popsal, ale abychom ještě tedy zodpověděli dotaz Jana Chovančíka, je tedy v Mladé Boleslavi kam sáhnout, co týče juniorky a toho případného nasazování hráčů v Ačku? Tak určitě v Bolce, jak jsem to říkal, Bolka dělá dobře mládež, ale v tenhle moment ten trenér nemá prostor. Jo, to by musel být opravdu výborný junior, ale teď je tam takový tlak, že to už je hrozně složitý pro toho trenéra i pro toho hráče. Jo, to musel by to být top hráč, jo, a to zas nevím, jestli ho mají, ale jak jsem říkal, on každý potřebuje trošku vyzrát, jo. A nevím, jak má Bolka široký kádr, jestli mají někoho i třeba v první lize schovanýho, kde by měli mít, jo, aspoň dvě lajny někde nebo lajnu a půl. Ale teď pro ty mladé hráče postavení Bolky je hrozně těžký, hrozně těžký. Souhlasím, no, tady to je složitý, no. Dáš tam hráče a pak mu to okamžitě vyčteš, protože nemůže udělat žádnou chybu. Ty potřebuješ mít ten tým tak, aby hrál. A co já říkám, že je strašně důležitý, a co si málo kdo jako uvědomuje, že ty potřebuješ mít jako danou taktiku, kterou všichni jako respektujou v tom týmu, a pak se ti do toho ten mladý vkládá daleko líp, protože mu přesně řekneš, co od něj očekáváš, a když udělá něco navíc, tak je to jenom plus. Jo, ale když máš takovou tu taktiku, kde jako musí napadat a ještě bránit a všechno, tak najednou zjistíš, že on se někde zapomene a je to průšvih. Jo. A ty ho tam pak nechceš ani dát jako trenér. Že? Bojí se toho, že udělá zase chybu a prohraješ gólem na 57. minutě a seš pytli. Jako. Pak jako první kluk je to teď jako nehorázně složitý tam. No. No formálně má Mladá Boleslav na soupisce, jsem se díval, 6 hráčů do 20 let nebo 20 let a mladších, ale opravdu poskromnu jich jako hraje, má nějaký prostě čas na ledě, no, jako Aleš Čech odehrál 18 zápasů, ten asi je jako v zápřahu, ale třeba Matěj Gardoň, se dívám, že tady zasáhl do 5 zápasů, Jan Půček do 3, takže opravdu teď pro ně úplně není prostor Vojtěch Hradec, 2 zápasy a asi nebyl ani úplně ten ice time nějak jako vysoký. Naposledy fakt takový jako výraznýho mladíka si tam pamatuju, jak už jsem zmiňoval, Šturce a nebo hlavně jako Davida Moravce. Tam ještě, abych to doplnil, samozřejmě, když tam budete mít, jak hrál, když tam byl David Výborný a Michal Brož, tak to byli 2 hráči, když tam byl dobrý junior, tak ho utáhli, jo. Ale dneska v té Bolce tady ty takový hráče, já tam 2 nevidím, že by se tam dali někoho. Nevidím. Co se však Mladé Boleslavi daří, to jsou přesilovky. Milane, máš proto nějaké vysvětlení, že Mladá Boleslav vévodí přesilovkám v extralize? Tak má hráče, který umí zakončovat a hrajou to dobře. Má nějaký systém, jak ten Alton, když jsem ho viděl, jak hraje, tak si je prostě jistý, ví, co má dělat, má to nahraný, je to vidět. Mě spíš zaráží, že jim ty přesilovky, vždycky si říká, že ta přesilovka ti pomůže, aby si se chyt a nějak si jako hrál a jim to vůbec nepomáhá, přestože mají jako spoustu golů přesilových hrách, tak jim to vůbec nepomohlo. Tak to je spíš pro mě překvapení. A to, že hrajou skvěle, tak co si budeme povídat, no, tak oni tam jako mají kluky, kteří jsou schopní jako dát gol. To, když se tam trápil předtím Šťastný nebo někdo, tak dneska tam máš Alantošiho, máš tam toho
druhýho Altonena a Järvinena Post umí vystřelit, tak ono tam máš jako hráče, kteří jsou schopni dát gol. A vždycky hodně záleží na tom, co si ty kluci dovolí, jak tu přesilovku vidějí, jaký hrajou a jestli dokážou využít to postavení těch soupeřů. To je bez neba. A to oni umějí, jo. Ale to, že jim jdou přesilovky, pak ve finále jim vůbec nezachrání tu sezonu, která zatím se vyvíjí hodně špatně, no. V čem tedy Mladá Boleslav trpí při hře 5 na 5 nejvíce? V čem je soupeři podle tebe přehrávají, Petře? No vlastně můžu navázat ještě trochu na Milana. Oni dali, Mladá Boleslav dala 1,40 branek, což je druhý nejhorší jako počin. To znamená, že zrovna jsem se díval prostě na statistiky při hře 5 na 5. A tam dali 19 branek, což je skoro polovina, zase jako taky 13. místo. Obecně při té hře 5 na 5 směrem jako do ofenzivy, to je hodně špatný. Což já si myslím, že dřív to takový úplně nebývalo. Právě když jsme se bavili o těch hráčích jako Kousal, Najman, tak ti byli právě při té hře 5 na 5 znát. A právě si pamatuju Mladou Boleslav, že v přesilovkách to nebylo úplně ideální. A teď tady všechny ty pokročilé statistiky, jako střely ze slotu, to znamená z toho nejnebezpečnějšího prostoru, tak jsou na 10. místě v tabulce jakoby očekávaných gólů, to znamená těch střel, který mají potenciál skončit brankou, taky na 10. místě. Střelecké pokusy na branku, taky 10. místo. No a pak, když se přečtou ty branky, které dali při hře 5 na 5 a obdrželi, tak jsou minus 14 a jsou taky dole, někde na 12. místě. Takže obecně, co se týče té produkce, tak je to závislý zatím pořád na přesilovkách, i když teď tam byla nějaká pauza, že snad 5 zápasů nedali gol v přesilovce, teď už zase v posledních 2 zápasech se prosadili. Ale jako co mě fakt překvapuje, že Mladá Boleslav při hře 5 na 5 je teď horší, protože dřív to podle mě tak nebývalo a právě bojovali v těch přesilovkách. Já, Petře, si bych na to mohl navázat, jako já, co jsem viděl ty zápasy, já tam prostě vidím malou obětavost, je to málo důrazný, ztrácejí lehce puky okolí modrých čár, dostávají lehký branky. Jo. Já to mužstvo prostě není zarputili. Není. A to dneska nejde hrát. Když nejste zarputili, nemůžete hrát. Vy musíte hrát na 0-0. Každý si musí držet svoje místa, každý musí vědět, co má hrát a každý je zodpovědný za ten puk v dané situaci, když ho má na holi. Jo. A to mi tam prostě, ta bolka, to mi tam chybí. Tam já bych, teď bych na ně poslal Frantu Výborného, ten by je srovnal. Pojďme se podívat ještě na manažerské pozice, protože na těch zhruba před rokem skončil Radim Vrbata s Václavem Nedorostem, nyní je sportovním ředitelem Martin Ševc. Jardo, ukazuje se odstupem času, že konec Vrbaty s Nedorostem spíš klubu uškodil? Já nejsem až toho takovým zastáncem, protože já si myslím, že za ten současný stav můžou oni taky, jo, protože to už je vlastně druhá sezona, kde oni hrají. Ale já znovu nevidím do té kuchyně, jak to měli nebo neměli, ale kus toho neúspěchu jde za nima. Jo, to prostě jednoznačně. Co se týče Švýcka, ten to má těžký, taky skončil s hráčskou kariérou, šel tam. Já jsem měl podobný případ, když jsem jako začal první sezonu sportovního manažera z hráče, tak jsem měl štěstí, že tam jsem střídal Tomáše Erstuse, který byl výborný a pomohl mi v prvním půlroce neskutečně, férově. A tyhle ti kluci, pro ně je to složitý. Ono to vypadá, že je to hrozně jednoduchý. Ale vy jako hráči odtrénujete, jdete, ale jako manažer jste 20 hodin na telefonu a řešíte od hokej, ponožky až po svatbu hráčů. Ale fakt nevím, jak to mají oni namíchaný, jestli ten manažer spíš rozhoduje o hráčích nebo společně s trenérama. Ale to odvolání jejich, asi se tam na něčem nedohodli, nevím. No. Byli na to dva, což je taky divný, jako já si myslím, že jeden manažer sportovní stačí. Ale to už je věc Mladé Boleslavy. No, u nás to není moc častý, že by se měnili manažeři, co si budeme povídat. Jako. No ne, tak jako třeba v NHL se manažeři mění daleko častěji než u nás v Čechách. Jako. Tam prostě, když to nehraje, tak odvolají trenér, když to nehraje dál, tak prostě jde pryč sportovní nebo generální manažer. Jako. To u nás jako vůbec neexistuje.
U nás to, ta manažerská pozice je, já bych řekl, jak důchod na furt. Jo. Takže to je pro mě jako hrozně překvapivý, že vlastně ta obměna těch manažerů není daleko častější, pokud se tomu mužstvu nedaří a dlouhodobě, tak je to potřeba to vyměnit. A ono opravdu to je vždycky o tom, že za to nenese vinu jenom jeden manažer a ostatní ne. Vždycky ta skladba týmu a vůbec ten růst toho klubu nějakou dobu trvá a tady se to prostě nepovedlo už předtím. Tady už prostě něco převzali, co není úplně ideální. No. A my jsme se tady o tom Švýcku jednou bavili. Martin Ševc má prostě s tím obrovský problém v tom, že nemá žádný zkušenosti a neměl je kde nabrat. Nebyl, kdo by mu poradil. Jako. Já jsem to tady říkal. Ono to tady vypadá jako strašně jednoduše, ale to je prostě hodin, který musíš odkoukat na ty hráče, uvědomit si, co vlastně potřebuješ a kde to je. Jo. Teď každý ti radí, každý agent ti volá, že tady má takovýhle makovýho a ten mi tady nehraje a tady ten by potřeboval hrát a ten by potřeboval daleko větší prostor a ty se v tom musíš nějak zorientovat. A on na to měl strašně krátkou dobu a neměl za sebou tu zkušenost, kde by ho posadili vedle někoho. A on by chvíli mu dělal asistenta, aby viděl, jak to funguje a pak to třeba převzal. Jo. To si myslím, že tady u té funkce jako spadnout do toho bez jakýchkoliv zkušeností po hráčské kariéře, to je fakt jako se prosadit. Bej v tom dobrý potom, to je prostě hodin a hodin. Já bych tomu zpázal konkrétně v té Boleslavi. Jo. Tam, když jako já jsem končil poprvé, tak tam šel David Výborný. A my jsme s Davidem byli jako nějak domluveni, že bych tam třeba rok byl. Jo, byl bych takový jako jeho poradce, bohužel to neprošlo. Jo. A taky David, bohužel pak to dopadlo, jak to dopadlo. Jo. A já tady fakt souhlasím s Antem, že to je fakt složitý, protože vy jste hráč, vy do té šatny chodíte a najednou musíte velet těm hráčům. Jo. Jste jich prostě se na druhém břehu, ale my všichni, jako co jsme hráli, to srdíčko toho hráče tam máte. Jo. A přesně je ta věc, ti agenti vám volají, nabízí. To jsou pohádky, já jsem jim vždycky říkal, že to je večerníček v 19:00. Ale oni prodávají zboží, jo. Teďka vy ho koupíte, necháte se opít rohlíkem, je to složitý. Já jsem chtěl jenom krátce dodat, protože schválně jsem si našel článek a teď, abych správně citoval, bylo to na deníku Sport, byl rozhovor vlastně s Vrbatou a Nedorostem po jejich konci, který byl v listopadu v rozjeté sezóně a zaznělo tam od Vrbaty a Nedorosta, že vlastně chtěli tu sezonu dokončit a že nabízeli, že by právě se k ním mohl připojit Martin Ševc a tak nějak jako, že by ho do toho uvedli, jo? Že by s nimi spolupracoval. Samozřejmě byli by už tři lidi na té manažerské funkci, tak by to bylo možná jako netradiční, ale že tady ještě tuhle variantu nabízeli, ať se jakoby do té pozice nějak jako uvede, okouká si to a může si v klidu vlastně bez nějakého tlaku postupně skládat tým na tu další sezónu. Takže to opravdu ve hře bylo, ale ten konec asi evidentně nebyl úplně on. V médiích se zprvu tedy prezentoval ten konec Vrbaty a Nedorosta celkem poklidně, pak teda do toho trošku hodil vidle majitel Plachy asi svými dalšími prohlášeními, ale evidentně ten konec zas tak jako v pohodě nebyl, protože tady k té dohodě nakonec nedošlo. Aby jim ještě prostě dali prostor dojet si vlastně tu sezonu s tím kádrem, který oni si poskládali, plus Ševc by vlastně si skládal postupně už ten nový kádr. No hele, já ještě doplním, asi tady o tom bude vědět víc Jarda, protože na té židli seděl, ale každý si musí uvědomit, že ve chvíli, kdy máte nějaký mužstvo poslední a vy víte, že hraje prd, tak mu nikdo nechce prodat dobrýho hráče, že jo? Nikdo mu nechce dát jako z toho týmu někoho, kdo je dobrý. Jako když chceš tu změnu, tak musíš jít třeba dobrýho, špatného, aby se někdo zbavil něčeho a jemu to pomohlo, jo? Ale podle mě teďka prostě teď ten Martin Ševc není v pozici, že mu budou prostě nabízet dobrý hráče a budou říkat, hele, vem si ho, my ti chceme pomoct. On prostě musí fakt jako někoho najít a to je prostě složitý. No. Dá dohromady celou formaci, jo, třeba dvojici najít, která by spolu hrála, která by a k tomu k té dvojici mít třetího, který ho někde sebere, třeba z druhé ligy, který prostě se chce někam posunout, jo, nebo něco, ale prostě musí s tím nějak pohnout. Jo. A teďka máte peníze, nějaký omezený budget na to a do toho prostě vám to narůstá, protože tam těch se asi nemůžete zbavit. Jo. Takže ono to fakt jako není legrace. Tady jenom ještě v komentářích
bylo, zaznělo od Pajmena, že v tom SNu, jak si říkal Milan, tak prý bylo dokonce 15 těch Čechů. No, no. Bylo strašný. A já jsem tam, myslím, že měl kámoše, tenkrát mi to vyprávil, Zdeněk Toužimský tam hrál a myslím, že mi to vyprávil, že to prostě bylo, že to bylo šílený. Jako. Tam vždycky někoho poslali a ten jim dal na budku a oni se všichni Češi zatáhli, protože tam prostě si byli víceméně vydělat. Ale to jsme odbočili. Takže uvidíme, jak to bude dál. Když se tedy na závěr ještě podíváme takovým pohledem do budoucnosti, jak se bude podle vás vyvíjet zbytek sezony v Mladé Boleslavi? Protože v minulých letech zůstávala ta poslední příčka většinou Kladnu. Mohou je v této nelichotivé pozici vystřídat bruslaři podle vás? Jardo. Nevím, jestli nás Jarda slyší. No, Jarda nám právě teď psal, že asi nějakým způsobem nás neslyší, nevím, jak je to teda. Aha. Tak možná mu zkusíme tu otázku poslat, jestli má rozsvícený tak slovně. Já myslím, že se to bude vyvíjet tak, že boj bude do poslední chvíle v nějaký dvojici, trojici, a že nepočítám s tím, že by někdo z nich nějak extra odskočil a zachránil se nějak jako dřív, že by to bylo, nevím, mě překvapují Vítkovice, kterým se fakt nedaří, Kladno jsme tak nějak očekávali a tu Boleslav asi po tom, co jsme viděli ten kádr, tak jsme už nějak jako brali, že to asi nebude úplně ono, no. Protože tolik cizinců a nemít tam žádného lídra a ukázalo se, že ten Altona prostě fakt jako úplnej lídr asi na to, aby utáhl tomu z toho není. No. Takže Boleslav bude mít co dělat, aby se dala dohromady, ale myslím, že furt tam je šance. No. Není tam tak velký odstup, že jo? To je ta velká šance. No, no to je přesně, jak jsem vlastně o tom mluvil před pár minutama, že ta ztráta ještě není jako taková a já Mladé Boleslavi věřím, protože pořád, jasně, ten tým třeba nemusí být úplně vybalancovaný, už jsme to tady právě probrali, že třeba nemusí být úplně jako ideálně složený, ale pořád si myslím, že tam je větší kvalita než u Kladna. No, tak já si třeba myslím, že právě kdyby se mělo rozhodovat mezi těmahle dvěma týmama, tak Mladá Boleslav prostě očekávám, že navrch bude mít. A teď jsem viděl, jak říkám, zápas s Litvinovem, on byl trošku specifický ten zápas, protože Litvinov tam dělal obrovské individuální chyby a byl takový bezkrevný jako výkon Litvinova, takový jako fakt zvláštní. Takže to vítězství bych jako úplně nepřeceňoval, byť bylo teda hodně výsledkově jednoznačný 5-0, ale tak byl to zápas, který přesně Mladé Boleslavi sedl a těch pár zápasů tam ještě takhle může přijít. Já si myslím, že to lehké zlepšení pod Richardem Králem je vidět. Richard Král je takový, mě teď působí na mě jako fakt klidný, přenáší na ten tým klid, žádný jako úplně, já nevím, přehnaný gesta, nebo že by do toho vlítl nějak jako emotivně. Já si prostě myslím, že Mladá Boleslav se zvedne, ale samozřejmě v té tabulce bude níž už vzhledem k tomu startu. Ale já vidím někoho jako jiného na baráž. No. I vzhledem k tomu, prostě, že tam ta ztráta ještě není taková, tak věřím, že Mladá Boleslav se trochu zvedne. Jestli můžu, samozřejmě všichni bychom si to přáli, protože ta bolka ta do extraligy patří. Teď dlouhodobě to ukazuje, jako jak to říkal Anty, výborné město, stadion. Škodovka do toho dává peníze, jako, tak já si myslím, že Mladé Boleslavi extraliga sluší. O tom jsem přesvědčený. No, hele, já když se koukám na to, kdo tam dává góly, jo, tak tam dá Lantoši 9 a Jervinen 5 s Forstem a pak už to jsou 4, 3, 2, 2 a pak jsou sami jednogóloví střelci. Jako. Takže... A ten Jervinen dal jenom 5 branek jen v přesilových hrách, jsem se ještě díval, no, že vyloženě těžil z práce Altonena, no. Jo, jenom chci říct, že aby opravdu to musto mohlo jít nahoru a jako mělo být nahoru, musí někdo přidat a někdo musí prostě začít ty góly dávat. Nemůžete hrát na jednogólový střelce celou ligu. Oni jsou ve 20. kole a tam jsou frajeři, kteří dali jeden gól. Jako to by vyhodili mě z levýho křídla z bránícího. To by mě vyhodili. Jo, že jsou tady jeden gól. To prostě nejde. No. A když už střelec, tak má dva, jo, tak to je super. Tak na čem to chcete postavit, když prostě máš střelce, který dá jeden a pak dva, který dají dva? No. Ne, tam pak není i ta třetí, čtvrtá lajna, to je přesně, jak jsme se o tom bavili, to už to je prostě špatně složené. Jako.
Jo, už druhý rok, jako je to špatně složený. Jo, jako sorry, se na mě nemůžou zlobit, ale já to tak vidím. No. No a třeba ten zmiňovaný Pavel Skalický taky, no, jenom jeden gól, to je asi, čím jsem mluvil, anti po 20. utkání, nebo 20. utkání, jedna jediná branka, no. A to byl hráč, který hrál ve Finsku. No, a jestli teda, jestli vystřídá Kladno a ta Bolesa se z toho dostane, tak to není úplně dobrá vizitka ani toho skladbu, toho týmu kladenskýho, že jo? Protože oni fakt jako jsou v těžké krizi a oni to nevyužijou, no, tak to by nebylo ani o tom kladenským týmu, jako, nebo já nevím, řeknu, Vítkovice se tam trápí, jo, který zase ten tým mají dobré a pro všechny je to nepochopitelný, tam je nějaký vnitřní pnutí, něco se tam prostě děje nebo dělo a nesedí to tam, jo, jestli to je trenérem nebo je to nějakým postavením těch hráčů tam, ale pro mě to je prostě velká záhada ty Vítkovice, co se tam jako děje. Ale koho teda? Oni můžou pod sebe dostat jedině to Kladno, protože já si furt myslím, že třeba Olomouc, která je strašně bojovná, a to se mi prostě na tom týmu líbí, je prostě poctivý hokej a když to nejde, tak se prostě budeme o to rvát. A to zatím zaznělo to tady na začátku tohle podcastu, že Boleslav to zatím nemá prostě. Myslím, že relátor to říkal, nemá tam tu bojovnost, jo? Nemá tam ten tu zarputilost, to kousnout, škrábnout, prostě nepustit, blokovat, prostě za každou cenu. To tam zatím jako není. No. A doplním Olomouc, vzali Pláška a Káňu, kteří to výborně doplnili. Jako jo. Káňa, ten tam pasuje. Jo. Takže a Kladno, co se týče Kladna, no tak tady prostě samozřejmě vždycky ta manažerská práce je o tom, že vy ty hráče, i když se to pustí 1.5., ale už je máte prostě v únoru, v lednu nasmlouvaný. Jo? A to Kladno, ty vždycky čekají a najednou si tam začnou vybírat, pak říkají, že nejsou hráči a začínají si vybírat v květnu, v černu, no to už samozřejmě žádní hráči nejsou. Jo, to je první síto, druhý síto a na Kladno zůstává čtvrtý síto, no, tam nikdo není. Jo. A ještě po finanční stránce to není úplně extra, oni asi nedokážou třeba právě s Mladou Boleslaví si myslím úplně soupeřit, jako když už tak spíš jako Mladá Boleslav někoho zaplatí. Nebo další týmy, jako než to Kladno. No, tam. Ale my jsme se tady o tom bavili minule. A nevím, jestli jste se bavil s váma, teda nechci teďka, abych neříkal něco, že jsme se o tom bavili a pak to bylo jinak. Že jsem třeba o tom komunikoval s někým jiným. Prostě já si myslím, že by měli být uvedený aspoň kolik to mužstvo dává na platy těch hráčů. Jo. Mělo by to prostě být venku, aby si ty diváci a všichni, kteří jsou kolem hokeje, tak aby si jako uvědomili, jak pracuje ten management, jo? Jak je ten sportovní úsek dobrý. Protože pak je konečně vidět, co dělá a za kolik to dělá, jako z jakého umístění a za jaký finance. Jo? A to by mě právě zajímalo třeba u té Boleslavy, za kolik to dělají na těch platech, kolik je to stojí. A když jsou poslední, za kolik to dělá Kladno? My tady můžeme říkat, jo, hele, ono no, to Kladno a tohle a Kladno to, a teď úplně vystřelím jako nesmysl, jo, ale to dělá za 30 milionů a oni to dělají za 60, jo. Rozumíte mi, jo, že nemáme jako porovnání, máme hráčský porovnání, nějaký ale to finanční porovnání prostě nemáme. Tak ta Bolka, jestli k tomu můžu, tak jako přijatý rozpočet trošku znám a ta Bolka opravdu je rozpočtově na platech někdy 5., 6. místo v extralize. Jo, a proto je to právě jako o to smutnější, že jsou tam, kde jsou, jo. No, já jsem už zmiňoval ty články, které jsem četl v minulé sezóně, tak majitel Plachý, myslím, říkal, že třeba Pontusi Obergovi dávali, nebo že se to blížilo 500 000, jestli se nepletu. Ale pak tam třeba zase bylo zmíněno, že třeba Kelemen tady byl jako jenom za 90 tisíc, což byl prostě skvělej kauf. Jo, a ten rozpočet, jestli se nepletu, někde nad 50 milionů je jako na ten A tým, nebo tak nějak. Jo, ale ta jako Bolka, to není jenom o tom, že vždycky přeplácí hráče, to znamená, Oberg byl zaplacený, ale to asi teď bude taky zaplacený, ale občas se prostě podaří sehnat hráče za míň peněz a je skvělý. Vis ten Kelemen a vis Regenda, který se nakonec nezahrál za Mladou Boleslav, který měl jako taky takhle nějak podobně. Takže je to i o té dobré práci. Ale o tom to celý, Petře, přeci ne. Ta manažerská práce je o tom, že ty hledáš hráče, který jako jsou levný a který přehrajou svůj plát, jo. Který jsou prostě, dostanou nějaký prachy a hrajou daleko, hrajou jako kdyby byli hráči, který mají jednou tolik, dvakrát tolik.
ty hráče musíš cíleně hledat. Ty prostě hledáš hráče na čtvrtou formaci, který bude trénovat a bude dobrý a bude tě stát prd. Jo? Ty potřebuješ přesně tady ty typy hráčů, ale pak taky musíš dát někomu peníze, kdo to bude hraje. A pokud se tady podíváme, že s Forstem je první formace slovenská, druhá je skandinávská, Finové je Švéd, tak je to blbě. Že? To, o tom mluví Jarda Látal Slovou, je to prostě blbě postavený. Jo? A teďka spíš jde o to, jak to postaví, ale říkám, jako já bych byl první pro, aby se zveřejnili aspoň, neříkám, že to musí být jako cíleně peníze těch hráčů, jo? Že Milan Antoš bude 150 tisíc, ale jde o to být nějaký jako balík, o kterém se můžeš bavit a o kterém ty víš, že to takhle je a můžeš to srovnávat. Jo? To tady teďka v tuhle tu chvíli strašně chybí a myslím si, že to ani do budoucna nikdo zveřejňovat nebude chtít. Tak každý ten hráč bude mít tu jmenovku a tam to ty čísla, no, tak je zodpovědný za ten svůj výkon. Tak to je. No, jo. Tak jo, tak z dnešního Hockey Focus podcastu už je to všechno. Já moc děkuju za postřehy a názory Milanovi Antošovi. Děkuju, taky zdravím všechny. Petrovi Musilovi. Jo, díky moc. A poděkuju takhle na dálku a ještě už se s námi rozloučí. I Jaromíru Látalovi. Díky moc, Jardo. Tak. Slyšíme se. Špatný připojení. Tak nic. Já mezi tím teda ještě poděkuju našim posluchačům a všem, kteří nás sledovali. Připomínám, že naše podcasty najdete na webu čtsport.cz, ve všech podcastových aplikacích nebo na YouTube. Mějte se fajn. Taky, zdravím všechny, ahoj.